Takže ahoj, já vás vítám po necelém roce u dalšího videa na tomto kanále a dneska budeme čistit ubikaci Šnekovi, takže jdeme na to. Jo a ještě jsem chtěl vlastně dodat, že chci teď vydávat pravidelnějc. Jo a ještě jsem chtěl dodat, že Šnekům by se neměla čistit ubikace víckrát jak jedenkrát za 4 měsíce, protože šneci si vlastně dávají nějaký svoje prospěšné bakterie do toho lignocelu. A dá jim to docela zabrat. Takže kdybyste jim to čistili častěji, tak oni si ty bakterie furt budou muset vytvářet a vy byste ji tím vlastně jenom zbytečně vyčerpávali. Vlastně vám by se taky nelíbilo, kdybyste se někam nastěhovali, konečně byste si to nějak zařídili ten byt, cítili byste se jako doma a potom byste se hned vstěhovali. A bylo by to takhle do konce vašeho života. Myslím si, že byste byli taky docela dost vyčerpaný. Jinak asi jste pochopili, že tenhle příklad máte brát s trochou nadsázky a s trochou nadhledem, ale jako myslím si, že jste pochopili ten point, nebo aspoň doufám. Tady už jsem přendal Šnečka do plastové nádoby a jdeme vyházet ten špinavý lignocel, jinak ten předštěn jsem tam nechával, protože jsem zjistil, že zakořenil, takže mi přišla škoda ho vyhazovat, takže jsem ho akorát opláchnu. Takhle to vypadá po takový menší sprše, jenom aby se odstranit ty největší bakterie, nebo jako ten největší bordel. A teď to ještě jako uklízím podrobnějc, nebo jak to říct. Víc prostě to, aby to bylo čistý. Takhle už to vypadá čistý. Tady nám vylez Šneček a jdeme si rozdělit tenhle lignocel, který byl drahý jako prase, ale nakonec se to vyplatilo. Normálně kupuju takovou tu velkou cihlu za 40, ale tady to byla nějaká malinký puk, to byl za 70 korun, ale jinak normálně jsem ho dal do kbelíku, zalil horkou vodou, počkal, tady už to dávám do té ubikace a takhle to vypadalo. Potom jsem tam ještě přidal teda sébiovou kost, baby špenát a nahoru prostě na ten špenát jsem dal ještě mletý vápenec. Gamaru jsem nedával, protože Šneček ho měl teď nedávno, tak aby neměl moc bílkovin, nebo jak to říct. Ještě porosit a dáme tam zpátky Šnečka. Myslím si, že to vypadá o dost líp, i když jsem to nějak jako extra nepozměnil, tak jako furt to je hezčí, co si budem. Jo a jinak doufám, že se vám video líbilo, i přesto, že bylo takhle krátký a třeba někdy zase příště. Ahoj!